Vítám vás u dnešní jógy zaměřené na uvolnění beder. Začneme v pozici dítěte. Dosedněte na paty, nechte paže buď před sebou, položte si je pod čelo nebo je protáhněte dozadu podél těla. Uvolněte se, uvolněte hlavu, oblast krční páteře, oblast ramen a začněte volně dýchat. Dýchejte nosem a vnímejte, jak dech proudí podél páteře, od zhora až dolů, od spoda až nahoru. Dýchejte spíše nahoru do oblasti zad, do oblasti lopatek, do oblasti beder. Potom se protáhneme za pažema, lehce vpravo. Obě dvě dlaně odvedeme na pravou stranu. Protáhněte se hezky do úklonu a pomalu odručkujeme na druhou stranu vlevo a zase protáhneme. Vrátíme zpět na střed a pomalu se zvedáme nahoru do pozice kočky. Máme rovná záda a zakývejte se zlehka v bocích ze strany na stranu. Můžeme přidat kroužky pánví, pracujeme jenom izolovaně s pánví. Kroužky na druhou stranu. Zastavíme. Tak, teď pánev podsaďte, jako když máte ocásek, který chcete zastrčit pod sebe. Zůstáváme v tom podsazení a jenom pohybujeme opět z pánví zprava doleva. Vystrkujeme boky na jednu stranu, na druhou. Tak, a teď naopak vysadíme, bedra se lehce prohnou. A zase podsadíme. Zakýveme zprava doleva, ze strany na stranu. A zase vysadíme, vystrčíme. Tak a srovnáme zpátky do rovných zad. Zvedneme pravou nohu nahoru. A s výdechem suneme koleno směrem k čelu. Hlava je uvolněná, položte si klidně pravý nárt na zem. Snažte se zakulatit v zádech, obzvlášť v bedrech. Protáhneme nohu zpátky dozadu, pokládáme na zem. S nádechem levá noha, s výdechem koleno dopředu. Tak, jako když chceme přilepit čelo ke kolenu, ale hrudník naopak co nejvíc oddálit od stehna. Vracíme zpátky, protáhneme dozadu nohu, pokládáme koleno na zem. Ještě se krátce srovnáme v kočce. Pravá noha s nádechem opět dozadu. S výdechem chodidlo dopředu mezi dlaně. Zvedáme nahoru. Ruce v bok. Rovná záda. Levá dlaň na pravé koleno a půjdeme rotaci na pravou stranu. Protáhneme se za pravou rukou dozadu. Zkoušíme vytvořit linii ze všech našich končetin. Protáhneme se ještě dál a pak vracíme zpátky a půjdeme na druhou stranu rotaci. S nádechem otevíráme vlevo. Je to jednodušší varianta, tak si ji užijte. A protáhněte se za tou levou rukou zase hodně dozadu. Vracíme zpátky. Pokládáme obě dvě dlaně na koleno. Tak, srovnejte se a připravíme na to, že půjdeme opět do stejné pozice, opět do stejné rotace a obě dvě paže rozpažíme, protáhneme do strany. Potom spojíme dlaně v modlitbu, zůstáváme v rotaci.
klesáme dolů levým loktem k pravému koleni. Držíme, pěkně se protahujeme a rovnáme v zádech od spoda páteře. Vracíme zpátky nahoru, s výdechem dlaně na zem. Odkročíme kočka. Zase zakýváme v bocích nebo kroužky pánví, co vám bude příjemné. A připravíme levá strana, levá noha. Chodidlo dopředu mezi dlaně. Zvedáme nahoru, ruce v bok, rovná záda, už teď se vytáhneme nahoru, pravá ruka na koleno a protáhneme se za tou levou rukou dozadu. Díváme se za ní, ale to, co chceme vytočit, vyrotovat, je hrudní páteř a celá páteř od spodu. Zavíráme, vyměníme, otevíráme vpravo za pravou rukou. Zase se za ní lehce protáhneme. Tak a vracíme zpátky. Ještě jednou. Levá ruka dozadu. Pravá dopředu. Modlitba. Zůstáváme pořád v rotaci. Rovná záda. Dýcháme. A vracíme zpátky nahoru, nádech, výdech dlaně na zem, odkročíme klik. Tak a rovnou s výdechem střecha. Pokrčte si kolena, přitáhněte pupík a bedra ke stehnům a zase zakýveme v bocích ze strany na stranu. Pojďte klidně takové kroužky opět v pánvi, i přestože jsme ve střeše. Klidně mějte po celou dobu pokrčená kolena. A pak ručkujeme dlaněmi pomalu směrem k chodidlům. Hluboký předklon. Zvedáme nahoru s nádechem do stoje. Tak. Srovnáme se hezky chvilinku, zůstaneme nahoře. Půjdeme úklon na pravou stranu, ručkujeme rukou podél pravé nohy, levá ruka nahoru. Neujíždíme nikam pánví, nevystrkujeme boky do strany. Tak, pomalu nahoru a protáhneme se za levou rukou do strany, z pasu vytáhneme a vracíme zpátky. Pomalinku levá ruka ručkuje dolů někam na úroveň kolena. Pravá ruka nahoru, užívejte si to protažení celé jedné poloviny těla. Vracíme zpátky a ještě protáhneme za tou pravou rukou do strany. Pánev pořád fixovaná na místě. Vracíme zpátky. Tak, postavíme se ze široka asi takto a pomalu se budeme dostávat do hlubokého předklonu. Můžeme přiblížit chodidlo trošičku blíž k sobě a sesednout pánví dolů. Spojte klidně dlaně do pozice modlitby a napřímte se opět v páteři. Záda jsou rovná, nehrbíme se, hrudník otevřený. Tak, dlaně na zem, hluboký předklon. Zvedáme nahoru. Tak, opět se srovnáme. Zafixujeme a zpevníme střed těla. A budeme se postupně, obratel po obratli, rolovat dolů. Začínáme hlavou, pak přidáme ramena. Paže visí volně dolů. Pak přidáme oblast lopatek, hrudník odrolujeme, bedra jsou pořád rovná, jako by nám je někdo držel dlaněmi. Tak, visíme dolů, úplně uvolněte, klidně zapérujte nahoru dolů, ze strany na stranu. Tak, zastavíme a teď odrolujeme i bedra, překlopíme přes pánev.
až do maximálního hlubokého předklonu. Spojíme si předloktí, pokrčíme kolena a úplně vyvěste, uvolněte hlavu. Vnímejte svaly podél páteře, jak se protahují. A ručkujeme pomalu dlaněmi dopředu do pozice kočky. Opět uvolněte, jak budete potřebovat jakýkoliv pohyb, cítíte, že momentálně potřebujete, udělejte ho. A potom přes skřížené kotníky se sedneme dozadu do sedu. Přesuneme se na přední část podložky, protože se budeme pokládat na zem, na záda, pomalinku. Tak. Položte si chodidla na zem. Levou nohu natáhneme, pravou nohu chytíme za koleno a přitáhneme k hrudníku. Přitáhneme čelo ke koleni a jako bychom chtěli obě dvě nohy od sebe oddálit a položíme na zem. Tak. Ještě chvilinku držíme. A pak chytíme levou dlaní pravé koleno. Pravou ruku si dáme za ucho a pomaličku stáčíme tu pokrčenou nohu vlevo do rotace přes osu těla. Nemusí nutně jít koleno úplně k zemi. Hlídejte si, aby ta rotace šla do obou směrů. Zároveň za tou nohou vlevo, zároveň ale za loktem doprava. Můžeme tu nohu zkusit protáhnout, propnout. Vystrčit ji úplně z kyčle dopředu. Zpátky pokrčíme a vracíme nahoru. Tak, přehmátneme, položíme koleno do pravé dlaně, otevíráme nohu ven a dorovnáme k levé. Vyměníme, levá noha chytíme za koleno, přitáhneme k hrudníku. Snažíme se od sebe co nejvíc oddálit. Chytáme koleno pravou dlaní, levá ruka za ucho a stáčíme do rotace vpravo. A zase rotace do obou dvou směrů za nohou, zároveň levý loket, který zůstává pořád u země. Nohu zkusíme propnout. Můžeme klidně za pomocí pravé dlaně stočit horní bok do strany. Vracíme zpátky, chytáme do levé dlaně, otevíráme pomalu ven a protahujeme, dorovnáváme obě dvě nohy k sobě. Tak, obě dvě nohy pokrčíme, chodidla jsou na zemi, máme je na šířku pánve, dejte si dlaně na boky, takto, a pojďte jenom pracovat s pánví, podsadit a vysadit, takže pohyb k sobě a od sebe. A zase jen a pouze pracujeme s pánví. Vnímejte přitom, jak se zároveň pohybují bedra, jak se uvolňují. A přejdeme pánví v takový kroužek do všech směrů. Rozpohybujeme tu pánev, rozkroužíme. Tak a na druhou stranu. Ve vašem tempu, ve vašem rytmu a ve vašem rozsahu. Tak zastavíme pánev. Dlaně můžeme položit trošičku dál od těla. Teď si uděláme další cvik na uvolnění beder. Představte si, že levou nohu, levé koleno chcete protáhnout od sebe do dálky, zatímco to pravé přitáhnout k sobě. Je to až neviditelný pohyb, minimalistický. Nohy zůstávají pořád na šířku boku. A teď naopak protáhneme pravé koleno dopředu a levé k sobě. Držíme a ještě jednou
levé koleno dopředu, pravé k sobě. Pracujeme v kyčlích. Tu nohu vysouváme hezky z kyčle. Zase prostříháme pravé koleno dopředu, levé k sobě. A dorovnáme obě dvě nohy vedle sebe. Protáhněte nohy, ruce za hlavu, uvolněte lokty, pokrčte je. A budeme ten stejný pohyb takhle s nataženýma nohama. Takže vysuneme levou nohu před sebe. A vystřídáme, vysuneme pravou nohu před sebe. A ještě jednou levá noha. A pravá. Dorovnáme zase obě dvě vedle sebe. Tak. A uvolníme. Snažte se rozprostřít hezky pánev, boky. Co nejvíc ze široka. Takže dejte dolů podél těla nebo kamkoliv jinam, do jakékoliv pozice, která vám bude příjemná. Úplně se uvolněte. Uvolněte i ty nejmenší svaly, i ty nejmenší části vašeho těla. Jako jsou prsty na nohou, prsty na rukou, svaly v obličeji. A pomalu a volně dýchejte. Nikam nepospíchejte. Snažte se úplně zbavit veškerých myšlenek, které v hlavě máte. Zapomeňte na všechny ty starosti a povinnosti, které možná nosíte na svých bedrech. Zkuste jim občas tak trochu odlehčit. Až budete chtít, tak se pomalu přes pozici na boku, kde ještě chvilinku zůstaneme a na tom boku se schoulíme do co nejmenšího klubíčka. A potom se pomalu zvedáme nahoru do sedu. A já vám děkuji, že jste se mnou cvičili a přeju krásný den.